Moři můžete najít spoustu zajímavých věcí, ať už opravdu divný ryby, tak ale i spoustu odpadků. No a ty, my budeme dneska sbírat. Vidíte lidi u hry, která se jmenuje Clean the Sea. Tato hra by měla být o tom, že se budeme dneska snažit vyčistit co největší množství věcí z moře. Je v podstatě o to, že máme takovouhle krásnou malinkatou lodičku, která má takovýhle krásný koryto, který se mi potom i zároveň bude zvětšovat, vylepšovat a všechno možný. A prostě se snažíme lidi dneska co nejvíc vyčistit prostě moře. Z této hry bychom si lidi my všichni měli vzít příklad a neházet všude možně, kam se podíváte. Různý odpadky. Pak ne lidi, nedělejte to, je to fakt jako nechutný. Ne, že ne, ale já jsem byl třeba vychovaný k tomu, že i když mi spadne jediná věc venku, tak ji prostě vemu a vyhodím ji doma. Nebo při nejhorším najdu nějaký odpaďák a prostě hodím ho do něj. Přijde mi úplně totálně nejvíc nechutný, když jdu třeba s Mijou na procházku a najednou z něčeho nic vidím všude. Tamhle nějaký kapesník použitej. Tamhle někde zase někdo odhodil obal od sušenky. Kámo, ne, že ne, ale do hajzlu, tak to nemůžeš ujít ty 2 metry a hodit to do té popelnice, kterou máš třeba vedle, to mě třeba přijde úplně teda hrozný. No a tak se aspoň v této hře dneska budeme snažit trošičku vyčistit to moře. Se vím, že tím ničemu jako v realitě nepřispiju, maximálně tím, že aspoň vám vysvětlím, že opravdu to stojí za to, abyste aspoň vyhazovali věci do odpadků, nebo při nejlepším třeba i třídili odpad. Dbejte na to a jo, hele, nebudu to zdržovat, jdem se vrhnout do hry. A ještě samozřejmě můžete hodit i na toto videjko like, budu za to strašně moc rád. A zároveň mi můžete se třeba i do komentářů, co si vlastně o tom všem myslíte, jestli to má cenu, nemá cenu. Dle mýho to fakt jako cenu má, přece jenom nechceme tady žít za nějakých 20-30 let úplně totálně takhle pokrk ve odpadkách, to fakt ne. No a jdem se o to už konečně vrhnout. Takže co tady máme? Máme tady krásnou takovouhle malinkatou lodičku, která může takhle tím korytem sbírat všemožný odpadky. Je docela zajímavý, že vlastně ty odpadky se vám automaticky dávají rovnou do toho koryta, že úplně jako kdyby to mělo nějaký malý magnet. A hrozně se mi líbí, že vlastně za váma i jakoby celkově vlastně vidíte sami, že vlastně je tam taková jako světlejší čára, ne, jdu si čo nic. Vlastně jak vy takhle jedete, tak prostě za váma se automaticky už to moře trošičku čistí, což je fakt super. No ale pojďme samozřejmě sebrat tyhle ty odpadky, hladíme to tady a samozřejmě víte sami, že za ty odpadky dostáváme i nějaký prachy, což na jednu stranu je docela fajn. Kdo by sakra nechtěl dostat prachy za to, že má čistý nějaký moře, to bych to ale bral. Nicméně, investujeme peníze, investujeme 200 a voila. Začíná se nám to tady trošičku otvírat víc. A samozřejmě, myslím, že už tady na rohu byly právě i nějaký ty upgradey. Počkej, co tady máme? My si můžeme vybírat různé oblasti potom, kde budeme teda jakoby čistit to moře. No nicméně, já teda ale nejdřív vyčistím samozřejmě tuhle tu část, kde momentální chvíli teda jako jsme, aby jsme to tady měli hezky čistý a nemuseli se sem už konečně jako aspoň vracet, i když teda koukám, že už to je čistý, ale zbytek samozřejmě vezmu taky. No a vidím to na to, že bychom teda šli samozřejmě do jiné části. Takže pojďme do Mexického zálivu. Au, kámo, no tak to je nechutný, to je fakt nechuťárna. Takže už tady máme první upgrade, to je velmi dobré. No ale pojďme samozřejmě tady to vzít nějaký ty věci a prodáme to, protože kámo, to je nechuťárna, to je fakt nechutný. Dobře, takže hele, co tady teda můžeme vzít za nějaký ten upgrade? Mám 182 dolarů, pojďme upgradeovat teda tohleto, vlastně asi máme teda větší, jo vlastně máme větší kapacitu, už nemůžu jenom 10 věcí a dokonce už 12 věcí, což se docela hodí, už jenom přece jenom z toho důvodu, že vlastně můžu to pobrat daleko víc a vlastně potom rovnou to můžu i jít zase upgradeovat, jo počkej, to stojí 200, no tak to je celkem docela škoda, koukám, že dokonce i speed upgrade tady máme, takže ten se možná bude hodit, kolik stojí, to je taky 100, jasně, ale bych to spíš udělal na ty 200, abych si upgradeoval spíš tady tohleto, abych měl větší kapacitu, abych toho mohl prostě pobrat víc, jo. Takže máme teda jako kapacitu 16, to už je docela jako takový jako fajn, vypadá to velmi dobře a mě by celkem zajímalo, že asi nejspíš, jak to tady úplně kompletně vyčistím, tak potom asi až teprve půjdeme jakoby do nějaký další lokace, nebo se nám to tady zase asi jako zvětší, ale uvidíme. Mezi tím ale prostě musím pobrat všechen ten nepořádek, co tady teda je, protože ne, že ne, jako je to tady fakt jako hromada, to je úplně totálně šílený. Doufám, že si potom bude moc třeba i tady to naše koryto, kterým vlastně my taháme právě nějaký ty odpadky, třeba ještě nějak jako jinak upgradeovat. Třeba například tím, počkejte, že se jim objevují zase věci, co to je? Třeba například tím, že třeba by to koryto bylo větší do stran, anebo by to rovnou mělo nějakou drtičku v sobě, to by bylo docela dobrý, si myslím, kdyby to už takhle bylo prostě upgradeovatelný, to by bylo fajn. A zároveň se mi teďko odebíkají nějaký má questy. Questy má jakýž
splníme, tak za to máme special bonusový peníze. No tak to pojďme upgradeovat, pěkně, máme už teďko kapacitu 18. Tak to je fajn, počkej, tak já si upgradeuji aspoň tu rychlost, jo, ať jsme trošičku rychlejší. Jasně, ta naše loď mi přijde, že se celkově jakoby jako upgradeovala, že má i jakoby jiný vzhled trošičku. Nebo jestli se mi to náhodou nezdá, já pak nevím. Dobře, vidím to možná na to, že si koupíme teda další upgrade. Jo, hele, tak fakt ta loď se upgradeuje, čuž to na to. Teď máme úplně totálně jinou, tak to je fajn. To je velmi dobré, to jsem jako nečekal, že se mi to automaticky bude takhle celý kompletně upgradeovat. To se mi zase na jednu stranu líbí, že máte jako ty jiný skiny. A na jednu stranu jsem celkem docela zvědavý, co tady potom budete mít, jako když budete, já nevím, nějaký úplně totálně jiný dimenzi. A jo, budete chtít si to upgradeovat a tam už jako moc toho jako na rozdílu nebude, ne? Bo já nevím. Ale to je sviňárna, oni mi tady furt neustále přibývají nový a nový odpadky. Já jsem v tu chvíli před chviličkou tady viděl, jak najednou z Černíc z moře prostě vyplavaly nějaký věci. Jo, třeba teďko tady dole, najednou z Černíc prostě vyplavala nějaká další plechovka. No co je tohleto za sviňárnu? No jako, já rozumím tomu, že moře je plný těch odpadků úplně totálně, jo, já bych se třeba vůbec nedivil, kdyby to furt neustále vyplavávalo na povrch, ale jako, mě to celkem štve, že jako v mé krásné jako části, kdy už to mám vyčištěný, mi tam prostě najednou začíná zase někdo něco hází. To nechci. O, počkej, já jsem se teďko dostal do nějakého žebříčku. To trošičku nechápu, co to sakra je. Ale to bude podle mě žebříček jakože jako offlineu, něco takového. Počkej, proč mi tady najednou něco nic? Normálně plavají delfíni. Co se sakra děje najednou z něčeho nic? Už tady mám tak vyčištěný, že mi se najednou už normálně se vracejí živočichové, nebo jak to mám chápat, ale asi jo. Jako, je to hustý. Jako, ne, že ne, jo, ta voda už není vůbec zelená, což na jednu stranu je docela fajn, já jsem za to velmi rád. Ale nevíš nikdy, jako, co se stane, když to tady třeba samozřejmě nevyčistíš, jo? Já bych to chtěl kompletně tady vyčistit, jo? Když teda si myslím, že ne, ale ty věci stejně budou furt neustále asi vyplavávat na povrch, jo? Protože ještě na to, tady furt neustále vyplavávají na povrch nějaký jako další smetí, což mě fakt jako vytáčí, protože já to tady vyčistím a v tu ránu tady objeví další blbosti. Žiši, najednou mám 800, já jsem teď splnil jeden quest, takže by se celkem hodilo vlastně si to asi upgrade, jo, potřebuju upgradeovat teda to, že máme jako více lokací, jo. Tak pojďme upgradeovat tady tu lokaci, schválně, co se mi, no tak to je nechutný, kámo. Teď dokonce je i auto, tak to je tak nechutný, to je strašný. Ježišmarja, kdo je schopný dát prostě do moře, ten má nějakou postel, kdo je schopný tohle? To fakt nevím, to je nechutný. Jakože se pokoušel tady celkem docela dost jako čistit, takže jsem docela na sebe spokojený. Ale hlavně teda nevím, kde je teď nějaký upgrade zase další. Přichycete toto. Crash the Junk. Co se stane? Počkej, to je nějaká minihra. Oh, jsem třeba jako ani nevěděl, že tady můžou být takovýhle jako minihry, kde si můžeme asi jako nejspíš vydělat jako bonusové peníze. Tak to je velmi dobré, takže ještě 6 sekund můžu takhle tady ničit nějaký odpadky. Velmi, velmi pěkně, pojď ještě. A jo, to je bohužel všechno a bohužel žádný jako bonusový peníze asi nezískáme. No, je to celkem škoda. Hele, já možná asi prodám tady tohleto a pojďme si teda asi upgradeovat teda naší lodičku, abychom teda měli větší kapacitu. Jo, to bude lepší za 700, ano, potom za 1000 je tady další upgrade, ale toho bohužel už na to nemám peníze. Já si na 100% stejně myslím, že tady ta lokace už za chviličku bude kompletně čistá, protože si všimněte, že těch odpadků je tady fakt málo. Vlastně po většinou se tady spíš ty odpadky už jenom neustále jenom spavdujou, takže je to no zase otravný, že jo, logicky. Já nevím, jako mě by to celkem jako vadilo, jako v nějaký třeba hře, abych to tam třeba vůbec nedával, proč tam někdo sakra dává, jakože se vám automaticky furt spavnou nový, já nevím proč. Protože když už máte dostatek peněz, tak byste sakra měli asi jít na nějaký další lokace a tam teprve zase něco dělat, ne? A ne, že byste se furt měli jako držet v jedné lokaci a furt tam sbírat jenom jedny a ty samé věci do hajzlu. Oh, area cleared, super, máme to teda vyřešený a můžeme teda samozřejmě pokračovat do nějaký další lokace, takže velmi, velmi dobré. Ale já to ještě teda vidím možná to, že si možná, nebo no, já se upgrade dávat ještě asi nebudu, protože mám 1268 a tam je za 1000 je upgrade toho, že můžu mít větší kapacitu, ale já si radši vezmu asi novou lokaci. No to si ze mě děláte legraci, ne? To si ze mě děláte srandu, kámo, takovejch věcí, to snad ne. Ježiši Kriste, ty lidi fakt nejsou soudní, to je pe strašný, to je pe nechutný, to je, já nevím, co k tomu mám prostě říct, to je pe fakt šílený.
Hlavně, kdo tam furt hází ty auta, jako to fakt nechápu. By the way, cítili to, picker upgrade. Jasně, hele, za litr děkuju, máme teda upgrade, máme zase větší kapacitu, teda sice jenom o dva, ale jo, furt je to větší kapacita, takže je to furt neustále jako dobrý. Lepší bydle mýho spíš bylo to, že kdybychom teda měli jakoby ještě daleko větší kapacitu, a nebo kdybychom za to dostávali více peněz, to si myslím, že by bylo daleko lepší. Hele, picker boost, můžu to sbírat kolik chci, o, nebo 250 mám kapacitu, nice. To je velmi dobré, to je velmi dobré. To mi hodně připomíná ten Stonecutter, jak jsme nedávno hráli, kámo. To bylo prostě skvělý, jako. To fakt něco podobného mi to teď jako přijde a yes, kámo, tyjo. Má se to tady vyčistil, to je skoro všechno najednou díky tomu. Pojďme se podívat na další minihru, kterou tady máme. Nevím, co to sakra je, že máme, jo, máme naplnit právě jakoby tyhle ty nákladňáky, ale nesmí je být úplně totálně jako předarvaný, protože to by bylo úplně totálně to nejhorší, co může být, jo. Takže musíme to udělat vždycky úplně jen tak, aby to vyšlo. A v pohodě, zatím jako to úplně totálně jako stíhám, koukám, že mám ještě 5 sekund, takže to dáme, hlavně si tím vydělám pořádný prachy, jo, vidíte sami, že vlastně jsem za to získal docela dost peněz, mám zase další 1000, jo, to je super. Já vím další upgrade, koukám, že stojí 1400, takže pro mě by bylo jenom, že ještě bychom teda koukám, že no, 300 už jenom udělali a máme to teda vyřešené, že jo. Že bych si potom teda prostě koupil upgrade a bylo by to prostě fajn, no, ale, no, když 25 kapacita je taky dobrá, no. No, si myslím, že se to upgradeuje tak jako maximálně po 2, o 3 zase jenom. Nice, že area cleared, máme i celou tu novou lokaci hotovou, takže velmi dobré. A další lokace je za 500. Dobře, hele, pojďme se tam mrknout, jak to bude vypadat. Já si myslím, že stejně tady v té lokaci už to asi moc jako neuděláme. Koukám, že tam hoře už hezky plave želvička, takže nádhera. Jsem spokojený, co je tohle? Ježiši. Kámo, oni si prostě nedaj pokoj. Oni si nedaj pokoj, prostě tady budou špinit kompletně všechno. To prostě není možný, tohleto. Tohleto není možný. OK, tak pojďme, upgrade si ani nemůžu. Speed upgrade, no, za 400 a to kašlu. Já bych to asi viděl na to, že tady to tady ukončíme, protože jak vidíte, odpadků není nikdy dost. Prostě furt se neustále budou vytvářet někde nějaký nový skládky, to je to nejhorší, co může být. No a vidím to jednoduše, asi to tady prostě ukončíme. Takže doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, ty like, jestli jste si hlavně vzali nějaký příklad i ze mě ze začátku, tak doufám, že jsem aspoň k něčemu byl takhle užitečný a uvidíme se všechny někdy příště. Tak zatím, čus.